Když na tomu dnešního videa ti začíná leto, tak jsem se rozhodl právě dát takových mých pár, přesně pět tipů do diety. Takže to bude všechno k tomu úvodu, budu to protahovat, vždy like, dejte odběr a enjoy. Tak a řekni si, až budu. Takže bod číslo jedna bude převážně k tréninku, protože spousta lidí v dietě přestane jezdit velký váhy a celkově komplexní cviky začnou jezdit spíš prostě nějaký stroje a vyšší opakování a jako HD, že prostě jakmile jdeš víc opakování, to ten sval mít vyjí svýho šalka, tak to nefunguje. Navíc jakmile jdeš komplexní cviky, jako je prostě dřep, mrtvý tah, nějaký overhead press, bench press, prostě když zapojíš víc svalů, tak u toho víc spaluješ. Třeba když vezmu takový mrtvý tah, kde prostě jdu 5 sérií o 5 opakování, přičemž je to třeba 80% jako maximálky, že to je fakt skoro série do selhání, tak u takovýhle série prostě spaluju strašně moc, než nějakým prostě 20-minutovým kardiem. Takže jednak je to závodnější forma cvičení, než nějaký pás nebo schody. A navíc do toho zvyšuješ sílu, zpevňuješ střed těla a spaluješ víc, takže v dietě bych neměl vůbec trénink v tom smyslu, že bych jako vyřazoval nějaký velký váhy. Jo, můžeš zvýšit intenzitu, tím pádem prostě budeš mít kratší série mezi těma, kratší pauzy mezi sériema, aby to vlastně vyšší tepovku, ale furt bych prostě jezdil velký váhy a komplexní cviky převážně, protože jak zapojíš, čím víc toho zapojíš, tím víc budeš spalovat. Takže to bylo bod číslo jedna, nevyřazovat velký váhy a nevyřazovat komplexní cviky. Bod číslo dva bude hodně makroživin. Ty sacharidy v dietě jsou logicky nižší, aby člověk byl v nějakém deficitu, což je primární. Člověk musí být v deficitu, jakmile spaluje tuky. Takže byl v deficitu, ale naopak bych prostě zvýšil třeba tuky, při kterých jako spoustu lidí si právě řekne, jakmile budeš mít vyšší příjem tuku, tak nemůžeš logicky spalovat tuky. Ono jako dává to takhle smysl v té větě, ale nejde tak. V dietě naopak doporučuji vyšší příjem tuku, protože z nich bereš tu energii, furt na tom spaluješ a navíc vyšší příjem tuku pomáhá tomu, že nebudeš mít takovou chuť na sladký a celkově chuť jako na jídlo. Takže to je kaloričtější, díl tě otráví. Takže vyšší příjem tuku a navíc vyšší příjem bílkovin, než normálně v objemu bych doporučoval, protože tím, jak jsi v tom deficitu, tak tvoje tělo je v takovém jakoby katabolismu a aby jsi zamezil ztrátě svalů co nejvíc, jako v dietě, ztratíš svaly, ať chceš nebo ne, ty jenom můžeš ovlivnit to, jaký množství. Tím pádem bych dal vyšší příjem bílkovin, klidně ty 2,5 gramy na kilogram tělesní váhy. Tuky nějak přes 1 gram, klidně na celý 2 gramy na kilogram váhy. Ale ty sacharidy potom zase níž, aby se to vykompenzovalo a byl bys v kalorickém deficitu. Vždy vyšší příjem bílkovin, hlavně z toho důvodu, teda, abys nestrácel svaly, abys co nejméně ztratil svaly. Takže to bude druhý bod. Jako třetí bod bych dával vyšší přílohy, no větší přílohy ve smyslu zeleniny. Ovoce, tam už jako záleží, v jaký jsi fázi té diety, jestli nějaká předsoudění nebo tak. Tak to ovoce za stolik ne, ale co se týče zeleniny, tam můžeš dělat prakticky jakýkoliv množství. Zelenina prostě není nějak extra kalorická, zaplní tě a nebudeš hladovit. Ono v dietě spousta lidí hladoví zbytečně, ale ono se dá tam prostě doplnit buď nějaký klidně zeleninový salát jako jedno z jídel, a nebo zelenina jako příloha k každému jídlu, což by mělo být, že je to prostě bohatý na vlákninu. A jak jsem říkal, v tom druhém bodě máte vyšší příjem bílkovin. Tím pádem, jakmile dáte k nějakému jídlu navíc zeleninovou přílohu, tak to pomůže do tomu trávení, což je potřebné v té dietě. Potom se teda zaplní, že nebudete mít takový hlad a nebudete mít potom ty chutě na nic jiného. Co bych doporučoval, co se týče, jako, která konkrétně zelenina, to je na vás, ale co se týče třeba zelený, tak ta má nejméně, úplně nejméně sacharidů. Když to někdo jako hrotíte, tak ta zelená má nejméně sacharidů. Pak ta červená, oranžová, to už má trošku víc, ale není to zase tak jako rapidní rozdíl, že byste ji mohli, museli úplně vyřadit.
Takže zelenina bude pro člověka přílohy určitě přidat v dietě, protože vidíte, bude se na tom cítit líp, bude tak hladový, bude to líp střelávat ty bílkoviny. To je bod číslo 3. Bod číslo 4 bude vyšší příjem vody. Hodně lidí se jako hrozně soustředí na to jídlo a spánek i trénink, až na tohleto, až prostě opomíjí hrozně jako příjem vody, který je kritický v té dietě. Ono příjem vody pomáhá právě spalování, to je jednak jako za prvý, potom tělo prostě bude hydratovaný, což ty prostě v létě, jako bych to zvýšil ještě ten příjem vody, a za třetí vás to znovu jako zaplní, takže nebudete mít takový pocit hladu, nebudete mít chutě po něčem, chci určitě vyšší příjem vody. Co se týče množství, je to hrozně individuální, já dával jsem teda video ohledně příjmu vody, takže vám sem někam dám odkaz na to, abyste mohli kliknout, protože tam rozbírám přesně, kdy, jako kolik moc vody přijmout a takhle. Ještě kliknete na to, nebudu to úplně rozbírat do toho tady. Vyšší příjem vody a to bude bod číslo 4. Bod číslo 5, nebudu mluvit úplně k suplementům obecně, jaký spalovač nebo tak, není to úplně zapotřebí, ale co se týče kofeinu, tak bych to poručoval v dietě. Jednak jste v deficitu, logicky, tím pádem budete mít méně energie, takže doporučuji právě kofein, který vás prostě nabudí, nebo jako třeba před tím tréninkem. Můžete ho mít třeba v kávě, nebo čistý kofein prostě v kapslích. Jimmy ho tam třeba má, nebo zelený čaj. To je na vás jako z čeho to přijmete. Ale tím, že nevíte ten kofein, tak on podporuje spalování. Nevím přesně teď ty množství, možná pro druhou kecat, ale když si dáte třeba přes den 100 mg kofeinu, tak vám to pomůže spalit třeba dalších 50 až 100 kalorií navíc, on to podporuje prostě spalování těch tuků. Takže kofein bych v dietě doporučoval, zase ho nerad úplně extrémně moc, nezneužívat toho tolik, ale na nějaký těžší tréninky, prostě těžší leg day, nebo když máte fakt třeba, nevím, v ten den 50 gramů sacharidů, kde jste úplně bez energie, tak bych to doporučoval dávat. Takže kofein určitě doporučuji do diety. Takže tohle bylo těch 5 takových mých typů do diety. Hlavně se jako nad tím nestresujte úplně, což je další prostě kritický bod. Jak se stresujete, tak nebudete spalovat. To tělo prostě bude v takový fáze, kdy prostě nebudete spalovat, nebude vás poslouchat. Takže nestresujte se. Hlavně se nesoustředte tolik na tu váhu. Ta je taková oševitná. Hrozně soustředte jako na to, jak vypadá to zrcadle. Hrozně se foťte, protože ono to hrozně moc kresluje, jakmile třeba spálíte tuk a trochu svalu naberete a ta váha je stejná, tak bude hlavně prostě jak vypadáte. Že to bylo k tomu. Já vy to obědu ještě nemáte, potom na Jamiemu platí slovo jako reku 5. Na webovkách jsou formulé služby, že to bude hodně dneska všechno a uvidíme se příští neděli.